Nech sa páči, je to vaše. Děkujeme velmi pěkně. Ještě jednou teda dobré odpoledne všem. Mé jméno je Josef Kopačka a představím ještě pana doktora Lega. A budeme se dneska snažit vám co nejvíce přiblížit systém IC Office, což je teda nejmodernější systém na vedení autoservisu vůbec dostupný v dnešní době jako u vás, do budoucna tak u nás v České republice. Možná úvodem pár věcí, jak to vzniklo, proč to vzniklo, nebo co mě k tomu kdysi v historii dovedlo. Protože já jsem jeden z vás, já ten autoservis vlastním, vybudoval jsem ho od píky, když jsem někde spravoval auta na trávě, na špalkách, až po jeden z největších autoservisů na Plzeňsku v dnešní době. Samozřejmě to neříkám z toho důvodu, abych si tady kasal ramena, to rozhodně v žádném případě ne. Říkám to z toho důvodu, aby bylo jasný, že velmi dobře znám tu problematiku, co to dneska je za práci vlastně ten autoservis, protože rozhodně mi dáte za pravdu, že být majitelem autoservisu není jenom počítat peníze. Je to tak? Děkuju, že kejvete hlavou. Protože s čím se potýkáme dnes a denně? Co je jako tím naším chleba denodenním? Rozhodně, když bych se měl zeptat, jestli tady někdo z vás nemá něco dělat v autoservisu a budeme v pondělí čekat, až nám zazvoní telefon, že někomu vyměníme brzdy nebo volej, tak to rozhodně se nikomu z nás tady nestane, že jo? Ta přetíženost toho autoservisu, který vlastníme, je prostě obrovská. Ten tlak, který je na nás vyvíjený dnes a denně. Nekonečný telefonáty, kolik to bude stát, jak to vypadá, kdy to bude hotový, že jo? A tyhle ty témata. Jsme pod neustálou střelbou našich zákazníků, že jo? Lidi jsou schopni nám poslat fotku nabouraného auta na odtahovce a ptát se, kolik to bude stát a kdy to bude hotový. To je jako úplně běžná věc. No a samozřejmě k tomu taky nám náleží ty právní věci a to ustanovení, že být majitelem autoservisu to jako není, to musíte být částečný diagnostik, částečný přijímací technik, že musíte umět naložit auto na odtahovku, musíte být coaching, vést ten svůj tým, prostě umět vyhodnotit svoje zaměstnance, hledat nový mechanika a všechny tyhle ty věci. Taky samozřejmě ta legislativa, kterou na nás jako hrne ten stát, jako ty revize, že jo, to je požární ochrana, bezpečnost práce, hydranty, hasičáky, prostě hromosvody, spalinové cesty, tlakové nádoby prostě a tak dále. Je toho prostě obrovské množství, co všechno my musíme zvládnout jako majitelé servisu obsáhnout, že jo. Jo? Plyne nám z toho jedna jako důležitá věc, že ta přetíženost je prostě absolutně obrovská, že jo. Teď v poslední době nám rostou ty špekulanti, kteří prostě přijedou na servis, na opravu a teď prostě říkají, já jsem tu spojku dostal k Vánocům, že jo, mám ji v kufru, vyměníte mi ji. Jo? Já jsem rád, že se smějete, protože to velmi dobře znáte z praxe, dáváte mi za pravdu, anebo už jsem to auto koupil s těma brzdovejma destičkama, že jo, úplně taky jako typická věc. Nebo vyměníte někomu egerventil, že jo, on po roce volá, pane Kopačka, už to zase běží v nouzáku a prostě už slyšíte, jak na pozadí skloňuje slovo reklamace ve všech pádech. Jo, a už jako vůbec nepřijímá, že je tam dalších 1000 elementů, kvůli čemu by to mohlo být v tom nouzovém režimu. Jo. Takže to je prostě náš denní chleba. A já jsem se před 14 lety zamyslel, jak si z té přetíženosti, v které jsme dnes a denně všichni my, majitelé autoservisů, zkusit nějakým způsobem pomoct. Tak jsem hledal nějaký software, který by mi s tím pomohl. A vždycky jsem narazil na jako nějaký multiplikátory. Velmi často to byly účetní programy, které měly jako takovej strom, že uměli prodávat boty, vést vietnamskou restauraci, prodávat rakve a tak dále. A pak tam byla nějaká podledvinka, prostě autoservis. A ještě to byla instalace jako do počítače, že jste to nemohli ovládat online. Tak se mi to nelíbilo. No tak se mi narodila v hlavě myšlenka, že bych si teda udělal software pro vlastní firmu, pro vlastní vedení autoservisu. Dal jsem dohromady tým programátorů, právníků a dali jsme dohromady, založili jsme takovou bandu, kdy jsme začali stavět systém na vedení autoservisu. No a po 14 letech vám dneska můžeme tady představit systém IC Office, který je teda v dnešní době v České republice na nejvyšší úrovni. Je to nejmodernější systém na vedení autoservisu v Čechách a teď jsme ho intenzivně rok a půl připravovali pro vás, pro Slovenskou republiku, samozřejmě za pomocí vedení Intercars Slovenská republika. Je to moderní systém, který šetří čas. To je to nejdůležitější, to je to, co absolutně nemáme. Zlepšuje obraz firmy, samozřejmě potřebujeme mít komunikaci s koncovým zákazníkem na nejvyšší úrovni a je s nutnou legislativou
že jo, kterou nám ten stát pořád stěžuje. Jak už zaznělo, je vyvíjen 14 let od spodu a 5 let ve spolupráci Intercars Česká republika. Už máme stovky a stovky uživatelů v České republice, vyškolili jsme tisíce lidí. To by asi úvodem stačilo. Jestli vás můžu pozvat na krátký video, který jsem natočil u sebe v práci na mojí firmě, abyste viděli, jakým způsobem to funguje u mě na firmě, tak prosím o pozornost. Dobrý den, já se jmenuji Vašek a jsem tady dneska, abych vám představil program IC Office. IC Office to je profesionální program pro mechaniky, autoservisy a všechny v oboru. My už jsme pro vás připravili několik instruktážních videí, ale nejsnažší bude, když se podíváme na to, jak to funguje v praxi. Tak jdem na to. Už při prvním kontaktu se zákazníkem oceníte výhody IC Officeu, zakázkového a fakturačního systému. Romča si snadno a rychle vyhledá stávajícího zákazníka anebo zadá nového, a to klidně i jenom s jedním údajem, jako je například IČO. Program usnadňuje administrativu, umožňuje jednoduché vyhledávání historie oprav nebo například odeslání nabídky přímo na mail zákazníka. To všechno během několika vteřin. Navíc IC Office běží online, takže cokoliv Romča zadá, uvidí ihned kluci na dílně nebo třeba šéf na dovolené. IC Office samozřejmě splňuje veškeré právní podmínky a legislativu České republiky. Zajišťuje ochranu osobních údajů GDPR a v neposlední řadě elektronickou evidenci tržeb EET. Viděli jste to sami. Rychlý, čistý a profesionální. Zamaštěný papíry jsou minulost. Zákazník tu netráví zbytečně moc času. Teď se jdem podívat na to, jak to funguje na dílně. Tu dílnu vede už 10 let můj kamarád Jirka a IC Office je mu v tom vedením nepostradatelným pomocníkem. Proč? Protože mu usnadňuje práci. Jirka má díky IC Officeu přehled naprosto ve všem. V zakázkách, v zákaznících, ve fakturách, v autech, v dílech. Prostě ve všem. Ve zkratce řečeno, měnili jsme před 5 lety šroub na autě, je to v IC Officeu. Potřebuje Jirka vědět něco o zákazníkovi, najde to v IC Officeu. Snadno, přehledně a rychle. V databázi je vše a tak nepotřebuje od zákazníka technický průkaz, takže není co zašpinit a není ani co ztratit. Díky IC Office má perfektní přehled v tom, co je ve skladě. Vidí minimální i maximální zásoby, když něco dochází, systém ho upozorní a Jirka objedná díly v Intercars. Díky možnosti importu dodacích listů vše snadno zadá do skladového hospodářství. Systém taky dokáže snadno rozesílat SMSky s informacemi. Například zákazníkovi přijde SMS s upozorněním o konci platnosti technické kontroly. Díky přehlednosti systému to také uvidí Romča na recepci a může zákazníkovi rovnou nabídnout, zdali se servisním úkonem chce udělat i technickou, aby se třeba nemusel za měsíc vracet znovu a celou nabídku i s cenou mu pak snadno pošle e-mailem. Systém samozřejmě usnadní práci také na pneuservisu. Jasný přehled o pneumatikách, jak nových, tak i těch, které u nás mají uskladněné zákazníci. Například zadám do systému zákazníkovu SPZ a ihned vidím, na jaké pozici jsou uloženy jeho pneumatiky. IC Office také zajišťuje přehled o všech prováděných opravách. Není nic jednoduššího, než si potřebné informace snadno a rychle vyhledat v systému. A díky možnosti přikládání fotografií je řešení pojistných událostí snadné jako facka. IC Office je také napojen na účetní systém Pohoda. To znamená, že odesílání údajů účetním nebylo nikdy snazší. Díky tomu, že systém funguje online, máme jasný přehled o všem, co se v servisu děje, a to odkudkoliv. Takže když si to celé shrneme, IC Office to je systém pro všechny, kteří chtějí pracovat profesionálně, posouvat svoje podnikání dál a působit perfektně před svými zákazníky. Ahoj, já se jmenuji Josef Kopačka, jsem majitel firmy, kde jsme dneska točili toto promo video a já jako za majitele můžu říct, že IC Office je pro mě perfektní v tom, že můžu firmu řídit na dálku, třeba z mobilního zařízení s dovolením, a je pro mě skvělý, že za nás řeší kompletní právní legislativu, kterou servis prostě potřebuje. Tohle jsme natočili jenom takovou krátkou vsuvku, jak se se systémem pracuje u mě v práci, a pojďme na ty jednotlivý slajdy. Udělali jsme samozřejmě jenom výtažek pro tu dnešní prezentaci, protože jsme ohraničeni časovou normou a nechtěli bychom nás taky přehltit myšlenkama, co všechno IC Office umí. Pojďme na ty hlavní myšlenky. Tyhle 4 body, to budou vlastně pilíře, na kterých systém stojí. Ten první je, a už to tady od Pepy zaznělo, že je to online.
Když se podíváme zpátky do 90. let, tak všechno byly instalace. Vždycky někdo přijel, nainstaloval vám to do nějakého počítače, desktopu, později notebooku a tam u něj jste musel sedět, abyste pracoval. Tohle stojí na úplně jiném principu. Vy nemusíte mít žádný výkonný počítače. Vy nemusíte mít žádný terabajty na harddiscích, protože ta aplikace běží na našich serverech a data máte uložený u nás na cloudu. To, co po vás chceme, je, abyste měli počítač, tablet, chytrý mobil, něco, co se umí připojit k internetu a abyste si pamatovali uživatelský jméno a heslo. Nic víc nepotřebujete. Jaký to má pro vás dopad? Když tady budete sedět a tamhle v tom notebooku budete mít tu svoji aplikaci a kolega tam zvrhne tu vodu, máte problém. Budete volat svýho ajťáka, budete s ním řešit, jestli umí vyndat disk. Co s tím? Tady ne. Půjčíte si od něj notebook, zadáte svý uživatelský jméno a heslo a znovu pracujete se svými daty. Abyste se nebáli, že samozřejmě ta data jsou vaše a že je chcete mít, aby k ním nikdo nemohl. Tak celá ta komunikace se servery funguje kryptovaná jako takzvané SSL. To je princip internetového bankovnictví. To znamená, že ta data se zašifrují, vidí je náš server a vidíte je vy, nikdo jiný. Další z hlavních myšlenek rozhodně je jednoduchost. Ten systém musí být intuitivní a jednoduchý. Cílem je přece šetřit čas. Rozhodně já nikdy v životě nedovolím, aby z toho byla chobotnice, která bude umět všechno, ale blbě, že jo? To jako nepotřebujeme. My potřebujeme nedostat Parkinsona nad klávesnicí, to nás zdržuje, my potřebujeme, aby ten software byl absolutně intuitivní. Takže jak to funguje, ten vývoj? Protože kdyby jsme zadali nějaký úkol našim vývojářům, který teda řídí pan inženýr Jedlička, táhle sedí vzadu, tak ty ajťáci, ty programátoři to vyvinou, ale tak, jak si to myslí oni, že jo? A to je proto používání toho autoservisu absolutně nepoužitelné. No, v tom tam nastupuju já jako ten element, který ten autoservis má hromady let a asi vím, jak by to mělo být, jak by to mělo fungovat a kolikrát jim to vrátím a řeknu, kluci, třeba to zaskladnění pneumatik, to musíte udělat úplně jinak, jo? Aby to bylo na první pohled intuitivní a jednoduchý. Taky děláme test, že vezmeme člověka, který v systému nikdy nic nedělal, když vyvineme, nasadíme něco nového, tak před to posadíme nového člověka a řekneme mu, jdi a udělej tady tu operaci. Koukáme na něj, pak, když dostane toho Parkinsona nebo někde neví, tápe, tak zpátky na vývojářský, míň tlačítek, míň textu, zvětšit tohle, tamto a tak dále. Musí to být 100% intuitivní, aby vám to ušetřilo ten čas toho vedení toho autoservisu. Další bod jsou zákonné povinnosti. Kdy jste naposled četli zákon? Kdy jste se naposledy dívali do sbírky zákonů? Možná nikdy? Jasný, rozumím vám. Ale pořád je to tak, že oproti počtu povinností, které jsme měli začátkem roku 90, jich je teď 3x tolik. Můžeme s tím nesouhlasit, můžeme o tom diskutovat, ale tak to je. Proto třetí pilíř systému je, že hlídáme ty hlavní věci, které autoservisy potřebují tak, aby jsme to vyřešili za vás. Aby až vám přijde ta kontrola, tak abyste nemuseli platit. Příkladem je GDPR, evropská ochrana, evropská legislativa, ochrana osobních údajů. Máme patičku v zakázkovém listu, máme dvoustránkový dokument, posíláme ho mailem, je to v pořádku. ADR, když máte spotřebitele, chcete s ním mít rozhodčí smlouvu, musí to informovat. Systém to umí. A takhle ty věci přibývají, jak se objeví nové, upozorníme vás na to v systému, vytisknete si znova tenhle papír, anebo se vám objeví jiný text na faktuře. A je to. Posledním hlavním pilířem, který IC Office disponuje, je komunikace s koncovým klientem na nejvyšší úrovni. Co to znamená? To znamená, že veškeré nabídky, faktury, zakázky, příjmový pokladní doklady posíláme samozřejmě zákazníkovi e-mailem. Samozřejmě můžeme nechat elektronicky podepsat zakázkový list na ThinkPadu nebo na dotykovém telefonu, na tabletu a tak dále. Samozřejmě máme notifikační SMSky, systém umí s nima pracovat, rozesílá různé upozornění a tak dále. Nebo typický příklad z praxe můžu použít. Volá vám zákazník, pane Kopačka, jezdil jsem k vám 10 let na servis, ztratil jsem servisní knížku od Superba, že jo, teď ho tady prodávám, můžete mi vysvobodit? No tak já si jenom otevřu telefon, protože to je onlineovka a pošlu mu kompletní servisní historii prostě za minutu do e-mailu. Jo, protože mám tu moderní komunikaci na nejvyšší úrovni. To z těch hlavních myšlenek, já koukám taky, že nás tlačí čas, pojďme na ty základní funkcionality IC Officeu. My jsme vybrali několik, který vám chceme alespoň trošku představit. Tou první je zkratku, kterou určitě znáte, RPZV, v Čechách to není.
expandujeme na Slovensko, systém už to umí, je to registr těch záznamů o vozidle. Je to tak, že my nechceme, aby vy jste zaznamenali opravu v našem systému, pak jste se někam přihlásili a to sami jste dělali znova. Chceme, a musí to tak být, aby systém tu samou informaci, kterou vy mu musíte říct kvůli té opravě, automaticky použil i jinde. A to je přesně tenhle příklad. Umíme jak poslat stav najezděných kilometrů, který tam zadáte, tak umíme poslat informace o té provedené opravě tak, aby vy jste splnili tu povinnost, kterou na vás stát dává. Další funkcionalita je přikládání fotek průběhu oprav. Jedna z nejvíc používaných věcí v IC Officeu. Proč je tomu tak? No, protože prostě platí jedno pravidlo, že ukázaná platí. Když prostě zákazníkovi pošlete fakturu s 5 fotkama, tak on tu fakturu bude platit mnohem ochotnějš, než když mu budete jenom něco vysvětlovat. Pojďme z praxe. Ve faktuře máme prostě položku oprava elektroinstalace kabelového svazku motoru 5000 bez daně. Co si myslí ten zákazník, že jo? No, že si odpojil štekr od Tegru, připojil ho zpátky, smazal si chyby a opravil to a řekl si se to 5000. To si myslí, že jo? No tak to vyfoť ten rozpletený svazek přes 100 víko ventilů. Přiložení fotky průběhu opravy k zakázkovému listu trvá 5 sekund v IC Officeu. Jo? Zvedáš tu prestiž toho servisu nahoru. Podívejte se na recenze Autokopačka SRO, jak jsou ty lidi šťastní, když jim posíláme ty průběhy těch oprav s tou fakturou, nebo když to auto je rozebrané. Protože oni už mnohdy vůbec nemají ponětí, co to dneska obnáší spravovat ty auta. Furt si myslí, že to spravujeme jako šroubovákem ráčnou a my musíme mít hromady speciálních přípravků, diagnostik, furt musíme být někde na školení, že jo, euronormy nový a tak dále, a squengingy a tarokování, 1.5 TSIčka, GP filtry pevných částic a tyhle všechny věci, všechno se to musíme učit, tak to pojďme prodat tu naší práci, tu naší dřinu. Tak jedna z těch věcí je, že umíme teda přikládat fotky průběhu opravy. Pojďme k těm pojistným událostím, protože tam je to docela zajímavý. Vždycky, když opravuju na firmě auto na pojišťovnu, tak si vůbec nepřijdu, že mám jako autoservis. To vypadá jako, že mám fotoateliér, že jo? Protože když opravujeme ty auta na tu pojišťovnu, tak to je jako 10 fotek, když je auto nabouran, pak je to 10 fotek, když je auto rozebran, pak když je to na špičku, na nosník nebo na práh a musí to na stolici, na celé tu ke klempíři, tak to fotíme, že jo, na té stolici, aby nám to ta pojišťovna zaplatila. Pak to fotíme v lakovně, tak ona je to perleťová metalíza Basic 2, měníme jedny dveře, ale musíme udělat celý bok, že jo, rozstřiky všech dílů. A když to nevyfotíme, tak nám to zase ta pojišťovna neproplatí. Tak to všechno fotíme, pak to musíme vyfotit, když to auto spravený. No a pak jako ty největší šílenci musíme vzít ty vyměněné díly a dát to před to spravené auto, fotit to znova. Takovýhle kolečko všichni velmi dobře známe s těma pojišťovnama, co máme. Že jo. No a pak nastane nějaký problém, že pojišťovna tvrdí, že jsme jí něco neposlali, nepošle nám peníze za měsíc a půl, to začnete řešit a strávíte tím zase 2 hodiny času, který vám někdy někdo nezaplatí. Já s tím ten čas nestrávím, protože všechno mám přiložený u zakázkového listu, jak fotky, tak PDFka. I těch PDFek je hodně, že jo, záznam o dopravní nehodě, velký techničák, řidičák, občanku, nákup dílů, protokol z geometrie, z diagnostiky a já něco všechno, tak s tím kompletně systém umí samozřejmě pracovat. Přikládání fotek k zakázkovým listům, jedna z perfektních věcí, kterou IC Office umí. Pojďme dál. Už teď vidíte, že ten systém opravdu zná spoustu informací. Když se podívám do tohle sálu, tak je evidentní, že tady nesedí nikdo, kdo dělá autoservis jako one-man show. Je vás víc. A těch hodně informací není určeno pro každého zaměstnance. Spousta z nich je určeno jenom pro vás jako pro šéfy nebo pro účetní a dost. Proto ten systém má možnost udělat úrovně přihlášení. To znamená, zatímco ten systém je váš jako autoservisu, tak vy udělíte podúčty jednotlivým zaměstnancům, máte tam přednastaven 4 základní, řekněme, okruhy těch oprávnění. Ale pozor, podle vašeho uvážení vy jednotlivému člověku přidáváte nebo ubíráte práva. Přesně proto, aby kluk, který začal a nastoupil u vás, tak aby viděl jenom do klientů a do zakázek. Ale ve chvíli, kdy tam máte přijímacího technika, který je tam 15 let a věříte mu, tak ten už může vidět spoustu dalších věcí. Jo? Může opravovat zakázku, jasně. Ale nemůže to dělat ten, koho ještě nemáte tolik ověřený. A samozřejmě do přehledu, do těch asi byste měl vidět jenom vy.
Určitě. Ty příběhy z těch školení, jako co nám ty majitelé těch autoservizů někde vyprávějí, co ty zaměstnanci jsou schopni udělat, jsou obrovský. Další jedna ze základních funkcionalit samozřejmě v IC Officeu je implementovaný VIN dekodér. VIN dekodér, který umí osobní automobily, nákladní automobily, kamiony, motorky, prostě stroje. Můžeme, jak jsme měli první prezentaci na Slovensku, taky tam jsme fotili nějaký ten traktor z Číny, něco, taky ho to našlo a tak dále. Takže ten záběr toho VIN dekodéru, který máte přímo ve střevech IC Officeu implementovaný, je z těchto zemí. Uznávám, Jižní Amerika, Somálsko, nic moc, ale to nás asi netrápí. A proč jsme tam ten VIN dekodér dali? Musím to zaklepat, ještě se nám nestalo, že bychom nedokázali rozlousknout vinko. Jsem přesvědčený o tom, že to dlouho na těch prezentacích nebudu moc říkat. Přijde chvilka, kdy už to říkat nebudeme moc. Ale proč ten VIN dekodér jsme tam dali? Uvedu příklad z praxe. Volá vám zákazník na servis, který u vás nikdy v životě nebyl a chce vyměnit volej filtry a přední brzdy. Že jo? A volá a říká, já mám Superba. A jakýho Superba máte? Bílýho, že jo? Jo? No a teď se ho zeptáte na rok výroby, tak teď slyšíte, že tápe prostě mezi 3 rokama, doleva doprava, že jo? To jestli to je naftový, benzínový, to jako většinou ví, to trefí. No a když se ho zeptáte na kód motoru nebo na obsah, tak velmi často ty lidi jsou úplně mimo. Takže oni vám nadiktujou nějaký auto, vy si na něj objednáváte věci, že jo, volej, filtry, přední brzdy a on za 14 dní přijede na ten servis s úplně jiným autem. No, a už ztrácíte ten čas, protože se píšou ty dobropisy, teď to někdo musí zabalit, teď to rozvozáci to vozí jako kočka koťata, sem, tam, skladníci to zaskladňují a tak dále, ztrácíte ten čas. Proto máme v systému implementovaný VIN dekodér, kdy vy se toho zákazníka, který vám volá, jenom zeptáte na to vinko, zmačknete Enter, jednak se vám automaticky vyplní zakázkový list. No a vy samozřejmě víte, rovnou mu do telefonu říkáte, tak vy máte Pathfindera 2008 v manuálu, kód motoru Y-Davy25 a je v černé barvě. Sedí to auto? Co si říká ten zákazník na druhé straně toho telefonu? Já jsem se dovolal do autoservisu, ty o tom mým autě něco jako docela ví, to není špatný. Jo? A vy dokážete eliminovat to procento toho objednání špatného náhradního dílu velmi dolů, protože máte to auto správně identifikované. Samozřejmě jsme postupem času ten VIN dekodér v systému povýšili i o nějaké další funkcionality. Myšleno, že jsme schopni zákazníkovi nabídnout historii stavu kilometrů na jeho vozidle. Taky jsme schopni zákazníkovi nabídnout, jestli to auto není hledan v databázi odcizených vozidel. A když zadáme, kolik to auto má na to kilometru, tak jsme schopni identifikovat tržní cenu toho vozidla. Ty tečky v tom prostředním grafu dole jsou inzeráty toho vozidla z celé Evropy. Nahoře vidíte, že možnost dat pro výpočet, že to je ze 79 inzerátů, Mobile.de, Autoscout, Bazoš, Typecars, jo, a tak dále. Zadáte ty kilometry a vidíte průměrnou tu cenu, nejvyšší a nejnižší. Jo, můžete s tím nějakým způsobem pracovat. Tímhle tím způsobem používáme VIN dekodér. Samozřejmě všechny ty reporty můžeme zákazníkovi posílat e-mailem, bez jakýchkoliv problémů. Pojďme na další základní funkcionalitu. Samozřejmě umí systém evidovat přijetí hotovosti. Jo, má to modul pokladna a vzhledem k tomu, že na Slovensku máte e-kasu, tak umí i softwarovou verzi e-kasy. Je to samozřejmě na vás ve chvíli, když budete používat IC Office a jestli máte nějaký hardware, použijte ho dál, nikdo vás nenutí. Pokud ho nemáte a nechcete, budete moct využít té funkcionality, koupí se k tomu taková malá fleška, která vás spojuje s tím státním serverem a máte to vyřízený. Jednorázový či notifikační SMSky. Samozřejmě systém s nimi umí kompletně pracovat. Co to znamená v praxi? No v praxi to znamená, že vám volá zákazník a říká, pane Kopačka, moc děkuju, mně včera přišla zpráva, že mi za měsíc propadá technická kontrola. Moc díky, že jste nám to poslali, já bych na to zase zapomněl, měl bych průšvih, že jo. No tak já ale jsem proto neudělal vůbec nic. Já jsem před 14 lety nadefinoval SMSku,
Jako dobrý den, rádi bychom vás upozornili, že v příštím měsíci vám končí technická kontrola na vašem vozidle, navštivte nás proto s předstihem. No a zadal jsem si, že chci, aby to systém posílal 30 dní dopředu, než tomu zákazníkovi ta technická skončí. No a systém to automaticky posílá ty notifikační SMSky. Samozřejmě ty notifikační SMSky nejsou jenom na technickou kontrolu. Když si v systému vyfiltrujete faktury po splatnosti, tak přece se nebudete zdržovat hledáním telefonních čísel na zákazníky a rovnou ze systému posílám upomínku. Nezlobte se, není uhrazená vaše faktura, prosíme o její uhrazení s pozdravem tým Autokopačka. A nebo si vymyslíte akci teďka na listopad, budeme přezouvat 17 za nějakou cenu, uděláme k tomu zimní kontrolu vozidel zadarmo, že jo? Co ta zimní kontrola těch vozidel nám zabere, že jo? Ono je to 7 minut, než najdeme hustoměr, kukátko, změříme ty kapaliny, ale zní to hezky v té zprávě, tak pošleme tu notifikační SMSku všem těm zákazníkům v tom systému najednou. Tak to jsou notifikační SMSky. No a poslední z těch základních funkcionalit, které jsme vybrali, jsou přehledy. To je to, co vlastně slouží vám, majitelům. Abyste nemuseli vytahovat nějaká data, psát je do Excelu, aby vám to sečet, nebo nedej bože je sčítat pod sebou. Tak systém všechno, co mu řeknete, si někde pouloží a umí ty čísla sečíst. Umí je od sebe odečíst. Umí zjistit, jakou jste měli marži na dílu. Umí vám spočítat. Umí vám to dát do takových těch kroužků a nebo do tabulek. Umí vám rozřezat jednotlivé zaměstnance podle toho, na jakých zakázkách dělali, které díly montovali, kolik vám vydělali, abyste se rozhodli, komu jakou prémii dáte. To všechno vám umožňuje, aniž by to po vás vyžadovalo cokoliv jiného, než dobře vést ten systém. Informace mu říct. On už vám to sečte sám. Tak to je z těch základních funkcionalit. My jsme sem ještě přidali, čas ještě máme, Honzo, chviličku, tak můžeme ještě další funkce, které jsou jako velmi často chválen a používané. Samozřejmě ten systém je vlastně obrovská databáze informací o klientech, o vozidlech, o zakázkách, o fakturách. Umí být napojený na všechno, co stát pouští jako veřejnou informaci, nějaký veřejný registry, obchodní rejstřík, tohle. A proto vám to strašně zrychluje čas. Vy prostě zadáte do full textu spojka u velkého klienta, u kterého děláte x aut, on vám to vyjede všechny zakázky, kde jste mu dělali spojku. A to vám zkracuje tu dobu zjištění informace, kterou potřebujete. Plánovací kalendář, samozřejmě je to online, to, co já tady zapracuju v telefonu teďka, tak vidí všichni mý zaměstnanci na firmě, že jo. My to jako nepopletem, že oni objednají na příští týden ve středu 10 aut a já taky, my to vidíme živě, ale při tom jednom telefonátu jsem schopný v tom plánovacím kalendáři vybrat zákazníka, jeho vozidlo, mechanika, co se na tom autě bude dělat a co je jako superlativum toho plánovacího kalendáře, je, že ten plánovací kalendář automaticky připraví zakázkový list. Když ten člověk přijede v tom dni, na ten stanovený termín, tak v systému je rovnou připravený zakázkový list, vy už nic nevypisujete, tisknete a necháváte podepsat. Další je sklad zboží. Samozřejmě potřebujete mít minimálně od určitého objemu detailní přehled o tom, co jste nakoupil a co jste vydal na zakázky. Právě proto, aby se vám neodpařoval volej. Jo. Je nikdy neuvěřitelný, když nám lidi vypráví, já nechápu, jak mi toho mohli tolik ukrást. Vždyť to by každý z těch mých mechaniků musel najezdit 1 000 000 kilometrů ročně. Jo. Ale ten systém ve chvíli, kdy to hlídáte, tak vám poměrně brzo notifikuje, kde vám to chybí. No a abyste samozřejmě nemuseli bouchat ten dodák, jasně, položka, najdu, přidám 7 kusů, 20 litrů, tak vám umožňuje importovat dodací list na 3 kliknutí. Bude to ještě jednodušší, ale musíme ještě 2 měsíce počkat. Ceník prací našeptávač, samozřejmě ty frazeologie těch prací se v tom servisu pořád točí, to mi určitě dáte za pravdu, že jo? Je to diagnostika, geometrie, přezutí pneumatik, montáž, demontáž, dekarbonizace motoru vodíkem a tyhle ty věci, to se pořád točí, ty frazeologie, to je furt stejný. Tak samozřejmě je tam na to připravený našeptávač, vy si zvolíte nějakou práci, dáte si k ní měrnou jednotku, přiřadíte si k ní cenu a potom, když děláte zakázku, nabídku nebo fakturu, tak to systém automaticky všechno doplňuje, abyste byli rychlí a efektivní. Pojďme dál. Další modul je můj servis. Ten vznikl na základě požadavku uživatelů. Protože přišel člověk a říká, helejte, já vím, že to úplně není o opravování aut, ale proč mě to nehlídá, kdy mi končí revize? Proč mě ten systém neupozorňuje na věci, které s tím souvisí? Tak jsme řekli, to by šlo, to je chytrá myšlenka. Takhle se tam objevil můj servis, což je vlastně modul, kterému vy zadáte
různý úkoly, který vám má hlídat. Můžete si tam nahrát typicky tu revizi v PDF-ku a když vám přijde ta kontrola, tak vy opravdu děláte klik, nemusíte běžet někam do toho skladu listin a tam hledat ve 156. šanonu, ale normálně to pošlete tomu kontrolorovi a máte to vyřízen. Zjednodušuje to vedení autoservisu a šetří vám to čas. Samozřejmě na dotazy našich velkých autoservisů, protože systém v České republice používají autoservisy, které jsou 3 lidi, majitel a 2 mechanici, ale taky autoservisy, QS Track servisy, který mají 30 zaměstnanců, tak samozřejmě přicházel dotaz, pojďte a udělejte nám, prosím vás, čtečku čárkových kódů. Takže naši vývojáři na to zasedli, já jsem tomu dal nějakou harmonii, jak by to mělo vypadat. A dneska samozřejmě máme čtečku čárkových kódů, že když ten mechanik přinese ty krabičky, ty filtry a ty brzdy, tak už to nemusíte přepisovat, když to netáháte ze skladu, ale jenom to napípáte do toho zakázkového listu. A taky jsme tam udělali takovou vychytávku, kdy na ty práce, které se pořád opakují, to montáž, demontáž, geometrie, diagnostika a tyhle věci, tak ten systém na ně umí vygenerovat vlastní EANy, kdy vy si ty EANy někde vylepíte a i ty práce si tam můžete střílet tou čtečkou těch čárkových kódů. Je to zejména pro větší servizy a je to velký ušetření toho času, toho vedení toho autoservisu. No a poslední věc, kterou bychom chtěli zmínit, je evidence uskladněných pneumatik. Není to sklad, nejsou to ty nový, jsou to ty zimní v létě, letní v zimě. Tak, aby když je uskladňujete, abyste v tom měli jasno, abyste měli papír na to, že jste je přijali, kolik měli dezénu, abyste si tam mohli nahrát tu fotku, jestli náhodou nejsou odřený, když ten člověk není váš kámoš a říkáte si, hele, aby mě sem nepřišel za půl roku říct, vy jste mě to zničili. Aby vám to vytvořilo zaskladňovací list, kde máte napsaného klienta auto, kde si uložíte pozici, aby ten mechanik šel najisto. Protože když vám to tam bude 20 minut přehrabovat a hledat, tak jste prodělali. Tak to nemělo cenu uschovává. To všechno ten systém umí. To je z těch funkcionalit všechno, taky bychom chtěli, nebo určitě ne všechno, ale výtah pro dnešní prezentaci z těch funkcionalit je u konce. Chtěli bychom vám představit pár plánů, na kterých intenzivně pracujeme. Jedna z nich je přímo z prostředí zakázkového listu pro klik do katalogu náhradních dílů Intercars. Pracujeme tady na té věci intenzivně 2 roky a díky vedení Intercars Slovenská republika a panu Braňu Bučkovi, který je tále vzadu v té bílé košili, tak se nám opravdu podařilo přesvědčit polskou stranu a ředitele vývojových center pana Vojíčka, že opravdu nám to udělali ten proklik a je to otázka, já doufám, že mi vývojáři nezabijou, je to otázka měsíců, kdy tuhle tu funkcionalitu spustíme. Jaký je cíl tady té funkcionality? Tak dneska ta největší chybovost objednání toho náhradního dílu je, protože jdeme tím stromem, jestli je to Škodovka, Renault, Honda, že jo, Opel nebo Fiat, nebo co, pak jestli to je Panda, nebo jestli je to tohle auto, pak jestli to je benzínový, naftový, pak jestli je to hatchback, limo, sedan, kombík, pak jestli to je 4x4, pak jestli to je 1.6 nebo 2 litr, pak kolik je to kilowatt, jaký je kód motoru a tak dále a tak dále. Jednak nás to zdržuje, že jo, a jednak tam děláme tu největší chybovost, kterou ztrácíme, potom ten čas, vypisujeme ty dobropisy a ty vratky a tyhle ty věci. Takže připravujeme ten proklik, vy budete dělat zakázkový list a dole budete mít v tom rolleru tlačítko objednat náhradní díly. Když zmačknete to tlačítko objednat náhradní díly, tak se pustí neuvěřitelný skript na pozadí toho softwaru, který použije náš WinDecoder katalogu, když se nepohodnou, šáhne si to zase někam jinam a tak dále. Něco neuvěřitelného, ani tomu nerozumím, snažili se mi to vysvětlit, nepochopil jsem to. No ale otevře se vám přímo strom náhradních dílů toho vozidla. Jo? Samozřejmě, kdo od toho bude chtít 100%, tak ty auta dělá jako krátkou dobu, protože Renault je schopný jako... Děkuji, že se smějete. Renault je schopný v jednom roce výroby na stejném jednom autě dát 5 druhů čepů na přední nápravu, jasně, a ty oktávky, ty přední brzdy, jako ona to tam Mladá Boleslav nestíhala prostě jako vyrobit, takže to, co tam přijelo za kamion, tak tam ty brzdy dávali, takže stejně budeš muset běžet, prostě změřit ten kotouč, jestli je to 280 nebo ne, protože ať máš sebelepší WinDecoder, tak to prostě nedáš. Takže 100% určitě od toho hledat nemůžeme, ale bude to eliminace
chybovosti objednání náhradního dílu na minimum. To je cíl pro kliku do IC katalogu. Kolik máme času? 5 minut? Tak pojďme. Další věc, kterou bychom se asi chtěli pochlubit, protože už je vlastně ve finálním testování, jsou načítání různých čísel, SPZ, vinek, přímo do systému, do zakázky. Jak by to mělo sloužit? Vy už nebudete řešit nadiktuj mě vin, ale vy, když k vám bude mířit nový auto, anebo už tam zaparkuje, tak vy ten vin vyfotíte a zmáčknete nahrát fotku. Systém nasosá ty informace, nahraje vin, pak už zase všechno udělá za vás. Eliminuje to rizikovost. Rok a půl to kluci testují. Vystřídali jsme x dodavatelů těch čteček. Původně byla chybovost 80%. Dneska jsme v podstatě na stech. Měli bychom to nasazovat opravdu v nejbližších měsících a moc se na to těším. A taky si myslím, že tím roste ta prestiž toho servisu. Přijede k vám zákazník, který u vás nikdy v životě nebyl, vemete telefon, vyfotíš SPZ-ku, vinko, prostě a kilometry, zmačkneš enter, je hotový zakázkový list. Tady mi to podepište elektronicky, máte to v mailu. To je jako perfektní. Honzo, máme 4 minuty. Pojďme. IC Office, to jsou nějaké výsledky z České republiky. Asi můžeme jako se tiše pochlubit, že IC Office používají všechny QV servisy v České republice v dnešní době a máme exponenciální nárůst uživatelů za poslední 4 roky nebo 5 let tímhle s tím způsobem. Pojďme, co jsme připravili pro vás, ještě jsem na Slovensko, bezproblémový přenos dat z vašich stávajících systémů. Jednak je to požadavek vedení Intercar Slovenská republika, aby naši zákazníci neměli starosti s tím, takže jsme na to připraven, máme na to stanoven hotlinky, máme na to stanoven programátory, že když budete potřebovat přenést data z Carisu nebo z AZ Softu, anebo z nějakých jiných softwarů, který ale umí aspoň Excel nám dát, tak jsme schopni vám přetáhnout historii oprav, sklady a tyhle ty věci do IC Officeu. To, co už jsem tady jednou říkal, je, že vy nepotřebujete, když chcete začít používat IC Office, kupovat nějaký nový vybavení. Jo? V drtivé většině případů vám stačí ty počítače nebo tablety, které už máte doma. To znamená, ten start vás nic nestojí. Ani my nechceme žádný poplatek, když vám nic neinstalujeme. Vám jenom spustíme tu verzi a jedete. Zkušební triál doba, 30denní zkušební verzi pustíme všem zákazníkům Intercars na Slovensku na 30 dní zadarmo, abyste si to mohli vyzkoušet, ošahat. Budou tam i nějaký dotazy na ten VIN dekodér v ceně, abyste si mohli ošahat ten VIN dekodér, udělat si nějaký report o vlastním vozidle, podívat se, jestli ho nemáte, jestli není hledan jako odcizen, nebo jestli to není útočen. A samozřejmě jsme si vědomí, že každá změna bolí. Jo. Ten systém může být co nejjednodušší na celém světě, ale vy jste na něco zvyklí. Proto bude k dispozici zadarmo hotline, kam si můžete zavolat, kde vám poradí, můžete napsat, dostanete zpátky, poslat print screen. Tohle mě nefunguje. Tak, aby ten váš komfort z toho začátku užívání IC Officeu byl skvělý. První zkušební zákazníci by měli dostat někdy na začátku roku 2024 tu verzi, tak, aby ji otestovali a předpokládáme, že na začátku 2. kvartálu by šla do otevřeného užívání pro všechny zájemce. To je z naší strany v této prezentaci všechno. Trefili jsme přesně čas a my velmi děkujeme za vaši pozornost.